Na červnový Národní festival dechových orchestrů ve Štětí se plně připravuje také Severočeská harmonie Štětí. Orchestr dříve známý pod názvem Dechová harmonie města Štětí. Hudební soubor zkouší ve Štětském kulturním středisku pod vedením Jiřího Lhockého, který převzal taktovku po Zdeňku Jandovi již v roce 1980. Pravidelně zkoušíme každý úterý, to je jedna věc, ale máme řadu koncertů, který vlastně už započal jarním koncertem na sále a teď většinou budeme hrát venku, protože to patří jaksi k poslání dechové hudby na celém světě, že hraje v plenéru. Orchestr stále čítá kolem 65 hudebníků z různých míst republiky. Kapelník Jiří Lhocký zároveň zodpovídá za uměleckou stránku festivalu FEDO. K novinkám štětské přehlídky dechových orchestrů bude patřit páteř české dechové hudby v podobě klasických skladeb Karla Vacka, Josefa Poncara a Jaromíra Vejvody, které budou dirigovat vnuci skladatelů. Zazní prý i řada skladeb, které zaujmou i mládež, protože půjde o transkripce některých rockových melodií i písniček. V rámci festivalu proběhne i jeho odnož s názvem Ferodo, tedy koncert rockových kapel, které mají v obsazení dechovou sekci. V rámci těch nových myšlenek tam bude soutěž o nejlépe zahranou českou polku, takže já v současné době mám připravenou jednu takovou skladbu, která si myslím, že se tam hodí, že bude reprezentovat prostě tenhle ten žánr. Orchestr s nejlépe zahranou polkou získá jako hlavní cenu hudební nástroj od renomované firmy. S jakou skladbou se představí Severočeská harmonie Štětí, si už budete muset počkat na štětské červnové FEDO.